Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska, co děláš? Co? Jsi debil. Píp. Omlouváme se za sprosťárnu, jenom tady se obléká. Dělej, oblékni se, kámo. No a já jsem prostě královna, baby. Jo, počkej, ještě vlasy vlastně. Ahoj, já jsem královna. Já jsem královna Alžběta. Já jsem prostě kočka. Tvoje máma je Alžběta? Ne? OK, to se buglo. Anetko, ty jsi přítelkyně od Fiziho, pojď sem ty kočko jedna. Já jsem odběr. Co, ona mě líbá. Pojď sem, Jestli jsme ve videu, tak já se zblázním. Čus. Hraje i Fizi. Já napíšu si od Fiziho, Muri. Si od Fiziho. Fizi or no. Si od Fiziho, si od Fiziho. Si od Fiziho, doufám, že mi něco napíše. Čau, Anitko. LED 20. Wow. Si od Fiziho. Jo, tak ty už si král, tak pojďme. Ona napíše něco. Ju. Co to znamená? Ju, nevím. Tak se podíváme pak na její kanál, třeba videa. Natáčí video. Jo. Ano, to znamená jo, jakože jo. Takže pojď se posadit, můj drahý. Co to se buglo? Dobrý, už by to mělo jít do prdele. Moc se omlouvám. Já jsem napsal day up. Já jsem chtěl říct, napsat odběr. Pojď se posadit, můj drahý. Kde jsi, kočku? Lásko, nechme si to až na potom. Pojď se posadit. Já jedu koupit auto, more. Tak. Však máme kočár pořádný. No jo, vlastně. Však máme kočár tahaný koňma. Ej, tady je nějaká neta od nějakého plejtváka. Však jezdíme koňma. Pohoda. Je nějaký rychlý. Je rozružený. Ej, já jdu koupit naši... Já dám větší speed. Tak to je Hej. největší. Alžběta. Co je, more? Já zapálím. Budeme mít novou firmu, jo, já jedu jí koupit. Já! Jakou firmu? Však jsme královna. Já! Ne, pomoc! Pomoc! Já jsem zapadla. Královna Alžběta zapadla. Královna Alžběta zapadla. Lásko, tak kup ty do něco, když máš. Jo, nezapadla jsem, pohoda. Zladlo! Já jsem zapadl do... No, jestli to nevím. Jo, já jdu jezdit na cizí zahrádku. Já! Já jsem si koupil nějaké nové koło. Ej, pojď sem, kočko, pojď sem. Co je? Můj koníček si trošku koule odřel. Jedem, pomoc. RIP kuň. Můj koníček... Nej, pojď na kolo, more. Můj koníček má krvavou držku. Pojď na kolo. Ale však já jezdím tady tímto. Však jsme ve středověku, nejsme v budoucnosti, jsme v minulosti. Jo. Ne, do prdy. Já jsem, hej, kovář vymyslel. Já kovář jdu do baráku. nějakou novou technologii vymyslel. Jakou novou technologii. Jedu jezdit do baráku. Jíha. Já jsem dostal od kováře nějaký veterán. Je ložnice, tam budeme dělat něco. Co? Tam budeme dělat píp. RIP. Jo, tak to budeš RIP, až ti tam zavedu. Pohoda. No, spíš ty budeš RIP. No, tak to se ještě Já uvidí. ti tam zavedu to. Jíha. Hele, toto jsem koupil, je to veterán. To je
obrovská kraxna teda. Na to, že toto je nejnovější auto, které začali vyrábět. No tak jeď, já nastoupím tady, tak. No, dobrý. No a Kámo, ty jsi lagl. Ty jsi lagla Roblox. Nelagla, počkej. Kámo, no jeď. Pojď. Ne, počkej, stůj. No jeď, zkus to. Kámo, ty jsi fakt seděl. Sedla. Kámo, neskákej. Jeď, já jakože pojedu. Počkej. Ne, kam jedeš? Počkej, já mám úplně maličký speed. Tak kde jsi? Jedem. No jeď! Počkej, já budu tady, aby každý viděl, jako mám krásu, jaká jsem krásná královna. Snad nechci z balínějšího kluka, tak no to bych jo, tě zabil. chci teda. Ne, vůbec nechci, vůbec. No, tak já se zeptám kováře, jestli mi nahal Kovářskeru. Na obranu. Jak jako na obranu? No tak já jdu na policii nahlásit, že mě chceš zavraždit. Na obranu chápeš jako... Dobrý den, Fízli, on mě chce zavraždit, tady ten typeček, Mori. No tak já si tě zabiju sama, když tam nikdo není. A já tady budu pracovat. Dobrý den. Tak. Je protože mám nad sebou 904. Tak. Au! Jí jsem ustřelil hlavu a teďka ustřelím hlavu tobě. Au, ne, prosím, ne, já už budu hodný. Ratatatatata. Já už budu hodnej, papa. A ti ustřelím držku, počkej, já vím, jak to udělat. Tak a teďka ti ustřelím držku. Počkej. Já tě zrhnu. Couvej. Já potřebuju couvat, abys couval. Hej, já ti řeknu jménem. Tak já už jdu more. A couvej. No a couvej. Aha, no tak nic, no. No a, no, ještě, couvej. More, dělej. No a couvej pořád. A teďka... Sakra, tak to nepůjde. Já střílím. Ok, my už ukončíme video. Končit rychle, kamo. Jak rychle? Kamo, nechci, aby něco věděli lidi. No tak já to nechám vybouchnout. Vybouchne nám auto. A tímto jsme to ukončili.